Jo, můžeš. Tak, my vás zdravíme a jsem tu opět já a vedle mě sedí Ivan. Ahoj, ahoj. Tak, rozhodli jsme se, že ze hry Urban Crime natočíme let's play. Budou to takové už kratší, ne 15, ale 10-minutová videa. A Ivan právě drží v ruce nohu a jde s ní bojovat. Jo, tak doufám, že se vám to bude líbit. Nějaký video nebudem plnit mise, nějaký budem video plnit mise. A co dneska, Ivane, budem plnit mise? Já nemám energii. Aha. Takže příští. No, v den asi budou 2 videa, takže... Možná 3 večer, natočíme nějakou horor hru. Jo. Natočím tam, napíšu tam jako pozor, protože je to horor, tak kdo to nemá Ještě rád, budeme tak... natáčet bez brigádem. My 2 budeme hrát Ondrej. Já. Viď? Jo. A co budeme v dnešním videu dělat, Ivane? Co v dnešním videu uvidíme? Když je to první video, tak budeme prostě si dělat, co chceme, ale v druhém to už budeme plnit mise a to, jo? Chápe? Jo, dobře. To je první video, jakože přivítání takový. Jo. Tak. To je za diamanty, nebo 45. úroveň musím mít. My jsme už hráli, protože už máme 5. úroveň. Ano. Hráli jsme mimo natáčení. No, to budeme hrát i někdy, ještě jindy. Jo. A teď... I believe I can fly. I believe... I can fly. Nemám peníze, no. Aspoň, že věci zůstaly. To je divný, ale to je jedno. Ach jo. Takže. Pište do komentářů, co byste chtěli vidět. Jako některý, co na hry, některý budeme natáčet, některý ne. Nebo pište, co byste chtěli vidět. Jako A taky napište, co chcete, aby jsme v Urban Crime dělali, jestli mise, blbosti, stříleli víc, nebo víc běhali, nebo víc jezdili. Musíte to dřív napsat, protože... My to točíme docela hned za sebou. Musíte říct hned, já budu točit bez hrát bez vás a budu prostě mít víc peněz a budu kupovat ty zbraně nebo to. Takže... No, takže tohle bude taky něco jako ta ukázka, tak prostě už let's play. Tak, kam jdeš? Mě hodí policie. Tak, teď už vím. Někam dopryč. Kde je policie? Je daleko? Je za mnou! Pozor! Nějaký problém. Tak, poper se. Takže. Snad se vám budou líbit naše let's playe. Natáčíme to u Ivana. A mobil je to můj, no, na svůj kanál to natáčím. No, tak. No, já věřím, že budete psát do komentářů, aby jsme stříleli, ale to tady bude hodně, takže pište třeba i něco jiného, třeba jezdit v lodích, nebo něco zajímavého prostě. Co tady jde? No, napište nějaký blbosti. A hlavně, prosím vás, pište tam trochu inteligentní věci a ještě jedno, prosím, nenadávejte. Když se vám to nelíbí, tak můžete to vypnout a podívat se na Gogomena nebo na kohokoliv jiného, ale jestli se vám to nelíbí, tak teď to vypněte. No, my jdeme zase zpátky do hry.
takže proč mlčíme? No. Co budeš dělat, Ivane, teď? No, tak pojď střílet teda. Nejdřív pistolí třeba. To jsem nechtěl, to vezmu. Ivan je mrtvý. Je to ruský, kdybyste se Ne, dívali. já jsem neumřel. Mě Aha. vzali. Aha. Ale co, já nemám žádný věci.